tady sledujte určitě to světlo, já bych volila spíš nějakou jakoby vyšší clonu. Vy myslíte přesně, jak chcete ty linie, co to má říkat, proč to takhle máte zabraný a potom si to postavíš na staty a počkáš. Máte něco, co stojí za to, nebo můžeme jít dál? Na kanocimetry workshopu se nám sešla hodně různorodá skupina fotografů, od reportážní fotografie až po tu techničtější. Mně se hodně líbilo, že každý k fotografii přistupoval úplně jiným způsobem. Někteří si tam hledali víceméně práci i s lidma, dostávali do toho atmosféru, jiní zase přistupovali k práci víc techničtěji. Využil jsem spoustu objektivů, které vlastně Canon dal k dispozici. Zamiloval jsem si 35-1.4 nebo úplný klenot, který mám teďka nasazen, a to je 11-24, což je absolutní bomba. Za mě Bilbao bylo úplně skvělý, spousta moderní architektury. Juliana je úplně skvělá kolektorka, prostě nám naučila nás toho spoustu. Přemýšlet trochu víc nad tou architekturou, nad tou kompozicí. Když vlastně fotí člověk delší dobu nějaký to místo, tak aby si ho prostě různě obešel a našel tam nějaký ten smysl v těch linkách. Zkusí, jestli tohle je opravdu ten správný záběr, který tam chceš mít, jestli třeba jiná pozice stativu. Workshop tady vlastně s Canonem v Bilbao, pro mě úžasná zkušenost, skvělá parta lidí, úžasný počasí, skvělá lokace, architektura. Můžu říct, že jeden z největších fotografických zážitků za posledních několik let.